Čau ty lidi, vítejte u hodnocení kanálu a jdeme si zhodnotit další dva kanály. První kanál, který tady máme, se jmenuje Dead Horse Records. Čili Dead Horse Records. Podíváme se na videa, tyjo. Jako některé obrázky, třeba tenhle a tenhle, to mě nadchlo, jako jo. Je to dobré, že je to pokaždé jiné k té písnice, ta nahlédovka. Tady to, nelíbí se mi, že tady není to písmo tady. Mohlo by to jít dole a nelíbí se mi, že to kází prostě. Ani ten mozek se mi nelíbí. Banner by dal jiný, jo? Zkus si s tím pohrát ještě. Za to nechápu docela tento profilový obrázek, ale není úplně nejhorší, jako. Je to dobré logo, takové zajímavé, no, člověk musí nad tím zapřemýšlet a není to špatné. Tak, ty videa mám tady, tak půjdeme se podívat na poslední track Head. Něco mi tam nehraje, je to jako kdyby možná špatná akustika místnosti, nebo takhle něco mi tam nehraje v tom tracku, nevím. Ale tady tohle je fakt nekvalitní, jo. Zkusím dát na to. Furt to je takové nekvalitní a nelíbí se mi to, tohle ten náhled, jo. Nelíbí se mi ten náhled tomu. Tak pojďme další skladbu. Purple AK. Tohle je o poznání lepší, ale furt to není ono, jako z hlediska hudby pro mě je něco špatný se zvukem, já nevím. Nevím, čím to je. Ale něco mi tam nehraje, ale ta nahledovka je úplně boží, ta se mi víc líbí teda. Víc se mi líbí. Možná, že kdyby byla víc uprostřed. Ale jako líbí se mi to víc. Těžko se hodnotí hudba, jo, jako protože každý posloucháme jiné styly. Já poslouchám rap třeba. A nebo pop, nebo takové žánry. Ale tohle se mi strašně blbě hodnotí. Ale dám si ještě tvůj asi úhlavní track, protože tady tohle, ten mozeček máš tady stejný. Tak The Sky. To není špatné,
Jako hudba třeba do videí, do podcastu je to úplně super, ale ten vizuál se mi moc nelíbí, jo. Tady musíš se aj tím prezentovat, tím vizuálem, a tady to se mi fakt nelíbí, jo. Až ten nějaký mozeček, který je horší, než tady, když jsi měl normálně písmo, tak to vypadalo líp. Takže nad tím se zamyslet, protože ten mozek vypadá tak jako dětsky. A i tady to písmo prostě nevypadá profesionálně, zvlášť když to je něco stříženého. Není to úplně profi. Tady to on taky mozeček, nevím, jestli to hodí, já myslím, že se to k tomu nehodí. K těm songům takové vizuály. Jako, těžko se hodnotí jako hudbami, jo. Já bych spíš radši vyhodnotil videa, a ty videa jsou takové, jaké jsou, no. Ty vizuály nejsou tak silné, jak jsem si myslel, že budou. A je to tam třeba slabá kvalita, slabý obrázky, je to ještě, je na čem makat prostě, jo. Je na čem makat. A ten vizuál, když je dobrý vizuál, tak to pomůže strašně té hudbě, jo. Člověk si to zapne díky tomu vizuálu, tu hudbu, protože nemůžeme vidět hudbu, že? Takže díky tomu vizuálu si to člověk zapne a potom si zaposlouchá a potom až zjistí, jestli je dobrá i ta hudba nebo ne. Některé songy jsou dobré, třeba do podcastu bych to úplně byl pod video a takhle, čili to by bylo fajn mít i někoho, i ostatní budou určitě rádi, když jim třeba poskytneš ten song nebo takhle pod video a tím se zviditelníš ještě víc. Je to možná cesta, ale nevím, jakou cestu zvolíš ty, můžeš mít úplně něco jiného naplánovaného. Viděl jsem tu nějaké album, takže nějaké alba tako, s takovouhle tvorbou můžou být, no. Ale co jsem to chtěl, už se tady v tom patlám další dobu, takže dám hodnocení a hodnocení je za to všechno, za ten celý balíček je 3 z 10, jo. Druhý kanál, který tady mám, se jmenuje Vrýs, nebo jak to říct. Horor, creepypasta, strach. Tady tohle se mi strašně líbí, je to jednoduše udělané, což já mám rád. Tak, zkusíme se podívat na videa, náhledovky. V celku se učíš náhledovky, jo. Něco je dobré, něco se mi zdá předplácané. Ještě by to šlo samozřejmě zlepšit. Jo, najít si ten svůj fond třeba, jo. Je to ještě takové všelijaky, ale tak pojďme, tady to Feel Fantastic, tajemství záhadného videa Ibris. Já ještě vás vítám u nového videa Kamavres, mám na gaming pro dneska, to bude extrémně zaujímavá téma, keďže by som si vám chtěl rozbrať video I Feel Fantastic, čo je vážně jedna z najviacej teoretických hororov našeho internetu. Spomínal som to v jednom videu o, neviem už úplne o čom, ale viem, že vlastne to vás spomínal, že niektoré videá... Tá akustika v miestnosti je nejaká čudná, to sa mi moc nelíbí, jo, abych řekl pravdu. Jak slyším zvuk, tak mi nezní dobře, nezní mi dobře. Nevím, čím to je, jestli to je fakt v tom místnosti, si to myslím, teda že to je místnosti, ale nezní mi to dobře. Akorá vážne boli na takých tých temných stránkach nebývali na internete, akože na YouTube, a ja som ich videl skôr, ako boli vôbec. Tady máš prázdnou obrazovku, dej si trošku víc nahoru, pretože zbytečne tady vidíme tolik toho. Kdyby si byl více vidieť obrazy, bylo by to lepší. Pretočím. Slovenskej scény, čo vážne robí videa, že ako je psychopat, ako niekoho vraždí a tak ďalej, pritom podľa mňa je Eteral, nie iba podľa mňa, podľa vám veľa ľudí je proste Eteral normálny typek, čo točí proste len videa. A jeho content je taký pozoruhodnejší, nájdete ho kanál v popise, to vážne frár. No. Nejaká vypravička, tak dáme nic iného. Tady, dobře, dáme si to na nožku teda, na nožka, ponožka. Jako zvukově to musí mít dobře zahrané, jo, tak on... Jako jo, je to dobré na vystrašení asi, ale mě to spíš jakože bolelo z hlediska ušních bubínků.
Čka, zítám u nového videa kanálu Pres. Mám na Game Pro bude další díl z vaše oblíbené série záhad, která teda v poslední době na mém kanále je extrémně častá. Prostě předcházejte video před ním, všechno jsou to záhady. Víte, pro úvod teda dnešní záhad by som povedal takovou trošku smutnější věc, jak teda se to tak dá zobrať. Víme, je teda poslední měsíc školy samozřejmě. Já třeba mám rád to si jako vyřazuju, jo, tak to bych vyřadil, nevím jak ostatní, jako neřeším to, ale mě to úplně ve uši. A potom najdi si normálně místo, jedno místo, z kterého natáčí, klidně ve tmě nebo takhle, ale jedno místo a nepřesunuj se. Jo, přijde mi, že předtím jsem to měl jinak, teď jinak a doporučuji všem lidem jedno místo usadit se a mít tady takovou svůj kancelář. A teraz trošku bych musel regulovat videa z toho důvodu, že ako si jsme všimli, jsem vyrátil na kamera, takže jsem extrémně šťastný, ale okrem toho prostě mám velké technické problémy teda s mojím mikrofonem, který vážně teda v poslední době strašně zle nahrává zvuk. Sice vy to teraz nepočujete, bo já to trošku upravujem a strihám, ale jak je to strihám, tak je tam velkrát taký moment, že mi to nové preblikne audio. Povím nějaké slovo a ono mi to například polku toho slova nenahrá a tak ďalej. Toto sa stáva veľmi často a jednoducho treba to riešiť. A tak... To má každý takový boj s tím, no a jakože dobře, že to říkáš fanouškům, možná, že bych to dal do samostatného videa o tom, že co se děje, když, co nevidí k fanoušci. To by je zajímalo podle mě aj. Dobře, tak dáme další video. Tady celkem dobře si komunikoval a ten mikrofon byl trošku lepší než předtím. Nevím, čím to je. Možná, že tím, kde sedíš, nebo takhle, a předtím se to extrémně odráželo a rolo mi to uši. Můžeme se podívat tady na Prokopali sa do pekla. Nebo se do pekla. Takže vás vítám u nového videa kanálu Pres. Můžeme na Gaming Pro, dneska to bude záhada Kolského vrtu. A tak... Tam si moc rychle jel, jo? Spomal, pohodě. Tiež aj prvý diel z novej série záhad. Tak v dnešnom videu by som si s vami chcel rozbrať Kolský vrt, čo možno aj niekomu z vás niečo hovorí, ale tým, čo nevedia, o čo sa jedná. Tady tohle mi hodne akože štve, že si úplne dole a tady je ešte prostor, jo? Normálne si tam dej aj tady po to, môže vidieť všechno, nemusí byť vidieť jenom takhle, jenom tvoje hlava, jo? Môžeš tam byť vidieť víc, podľa mňa. Ešte sa pôjdem na konec, ja sa dávaš do závieru. Jen tak, to jsem dlouho neudělal. Já úplně v tom neverím, ale kdo to vyveríte, tak já vám za to nebudem nadávat. Já respektuji aspoň to, že jste mi například napísali něco, chápeš? Takže komentujte, lajkujte, odberajte Vres 2019. Dobrou noc. To dobrou noc bylo v pohodě, tohle z toho už v pohodě není, jako jo, je to tady blbě ořezané, čili bych to tady nedal jako kolečko, ale dal bych tam normálně jenom asi černá a lepku bych dal uprostřed, jo. A ty videa bych rozmístil všude. Asi jinak bych to udělal, no. Jo, já nejsem teda zastancem těchhle z těch závěrečných obrazovek a myslím, že se to nezmění nikdy. Já tam mám radši to svoje logo a pohodička a tak. A jinak mi přijdeš takový stydlivý, že prostě si díváš chvilku do kamery a tam jakože nemáš takové věci jak já, že by se musel dívat na někoho tvorbu, takže ty se můžeš dívat do kamery furt, jako jo. A nebo se dívat do kamery a potom chvilku takhle to udělat, potom se zase dívat do kamery, ale přijde mi, že se tak stýdíš, jakože se díváš. Že se stýdíš ty kamery. A to se odbourává podle mě tím, že budeš nahrávat častěji a častěji a tím se to odbourá. Nesmíš vnímat, že na druhé straně jsou stovky lidí, tebe možná, no, desítky, ale i tak budou stovky, pravděpodobně časem a musíš to odbourat jako, jo, toč a odbouráš to, takové to, ten stud, který si myslím, že máš teda, může to být něco jiného. Informace, jo, máš tady informačku, všechno, jako na to, že máš pár videí a děláš to takovým stylem, tak je tam pár věcí, kdyby si líbilo. Víš co? Kdyby ty nahledovky byly v tomhle s tím fontem, jo? Kdybys tady dal třeba s tím fontem, jakože co se tam děje na těch nahledovek, s tím. Protože ten font se mi strašně líbí. Strašně. Dobré, tak hodnocení tohoto kanálu je... Hmm.
Taky, 3 z 10. Oh. Tak, máme pohodnocení. A kdyby z vás někdo chtěl ohodnotit svůj kanál, tak mi ho napište do komentáře. A já se s váma zatím loučím. A češť.